Natalia, yo sé que es un poco más difícil. Thank you.
měli jsme platný pokus v kutrové metry. Já mám tu hodnost, tak nastupí Melitová Natálie. Kutrová zvyšuje na 43. Čas, klidně, Melitovku Natálie. Pevnice pod ručinkou. Spevni.
Kýra Šimonová, pripraví sa to znova. Ide tam pekne, čeká, krása. Thank you.
Unie, takže na novou paletu na 50 se nám připraví Kozlová Karolina. Karolina Kozlová nadzvyšená, Červená nadzvyšená 55, takže nám už bude 33 na to na novou. A na svůj druhý pokus na nastupí Kozlová Karolina. 54 nám nastupí Volna Veronika. Čistá upravená, nastupuje Kozlová Karolina s Kozlovou Zvrstava. Protáhnu to do výboru.
Dokonca
dokonca té hůrna postávají výpokus. To je lásko. Come on, come on.